Vážení přátelé, dobrý den. Vážení spoluobčané, je úžasné, že jsme se sešli v takovém počtu a nebýt jarních prázdnin. Věřím, že by nás tu bylo ještě více. Jako leitmotiv dnešního občanského setkání jsem si vybral výstižný verš z písně skupiny Lucie. Už se nechcem nikdy vracet, kde nám bylo mizerně. Sešli jsme se nejenom proto, že chceme vyjádřit podporu našemu prezidentovi, panu Petrovi Pavlovi, ale chceme také vyjádřit odhodlání naší společnosti směřovat na západ a nikoliv na východ do náruče Ruska. Podporu Ukrajině čelící již 4 roky agresi imperiálního Ruska, které zároveň vede hybridní válku proti státům střední a západní Evropy. Podporu České televizi a Českému rozhlasu, veřejnoprávním institucím, které představují pilíř demokracie a které se ocitají pod zvyšujícím se tlakem současné vládní garnitury. Zároveň nechceme, abychom se opět ocitli ve sféře vlivu Ruska. Svým setkáním chceme zároveň vyjádřit i naše odhodlání bránit plnohodnotnou demokracii. Nedovolíme, aby si někteří z vládních politiků vzali naši zemi jako rukojmí. V obraně bezpečnosti České republiky, klíčových hodnot a demokratických institucí stojíme za prezidentem Petrem Pavlem. Ano! Vážení spoluobčané, dejme svou přítomností na tomto setkání jasně vědět, že se už opravdu nechceme nikdy, ale opravdu nikdy vracet tam, kde nám bylo mizerně. Rád bych vás zároveň pozval na kávu nebo svařák, který už je bohužel skoro vypitý, které pro vás připravila kavárna Káva na Knop. Prosím vše zdarma k mání tady u toho stolečku. Majiteli kavárny, panu Knopovi, samozřejmě děkujeme za poskytnutí teplých nápojů, které v tomto chladném počasí jistě přijdou vhod. A nyní předávám slovo Gabrieli Kruckovič, hlavní organizátorce dnešní akce. Do Ruska Okamura! Milí spoluobčané, sešli jsme se dnes ne proto, abychom proti někomu bojovali, ale proto, abychom se postavili za hodnoty, na kterých nám záleží. Za slušnost, za respekt a za kultivovanou veřejnou debatu. V posledních letech sledujeme, jak se veřejný prostor mění. Sociální sítě plné trolů se často stávají místem nenávisti, strachu a osobních útoků. Zjednodušování složitých věcí do křiku a urážek. Bohužel je to styl rétoriky, který přijala za své i současná vláda. A právě proto je dnes důležité říct jasně. Takovou atmosféru tady nechceme. Podporujeme prezidenta Pavla proto, že reprezentuje klid, důstojnost a odpovědnost. Protože ukazuje, že i v době napětí lze mluvit věcně, s respektem a bez osobních útoků. Za to, že je lidský a za to, že se zajímá o marginalizované skupiny, děti a mládež, o inovaci, vědu, výzkum či ochranu životního prostředí. Nesouhlas patří k demokracii. Kritika je legitimní, ale nenávist, ponižování a agresivita do veřejného prostoru nepatří. Dnešní shromáždění není o rozdělování společnosti,
Je to o tom, že chceme politiku, která spojuje. Politiku, která staví na faktech, respektu a odpovědnosti. Chtěla bych vám poděkovat za to, že jste dnes dorazili. Díky za to, že jste přišli vyjádřit podporu nejen našemu panu prezidentovi, ale rovněž jeho ženě Evě, která se stává terčem útoků. Díky za to, že slušnost, empatie a lidskost vám v politice není cizí. Arogance, vydírání a nenávist a strach by nejen ve vrcholové politice neměly mít žádné místo. A v neposlední řadě díky za to, že vám není jedno, v jaké zemi budou jednou vyrůstat naše děti a vnoučata. Děkuji. Milí přátelé, já bych si nyní dovolil pozvat na toto místo evangelickou farářku Martu Sedláčkovou, která Dobré odpoledne. Já se jmenuji Marta Sedláčková, jsem evangelická farářka a navzdory svému povolání nerada vystupuju na veřejnosti. Já bych vám dneska chtěla říct 3 věci, které mě naučilo studium Bible, moje povolání o politice. A chtěla bych vám je nabídnout jako povzbuzení do složitých časů. Prvně, my lidi potřebujeme věřit někomu nebo něčemu. Často máme ale tendenci si věci nebo názory, kterým věříme, zbožťovat, absolutizovat. Dneska jsme tady proto, abychom podpořili prezidenta a demokracii. Je důležité tak nějak základně důvěřovat politikům, ideálům a hodnotám. Ale taky je naší povinností znovu a znovu všechno kriticky zkoumat. I sebe samozřejmě, možná hlavně sebe. Prezident je mi sympatický a uvěřitelný i proto, že se nebojí uznat svoji chybu. Je dobré věřit právě takovým lidem, kteří se nestaví na místo, které jim nepatří. Nikdo z nás není Bůh. A myslím, že to je docela osvobozující postoj. Za druhé, naděje není pocit. Naučila jsem se, že nemohu čekat, až budu naději cítit. Naděje je rozhodnutí, postoj, čin. I když se uvnitř cítím naprosto beznadějně nebo necítím nic. Někdy je potřeba o naději a smyslu taky mluvit. A to i když mám v duši pochybnosti. Něco udělat, i když to nemá příliš velký dopad. Nebo ten dopad není hned viditelný. Za třetí, nic v životě, ani ve veřejném životě, v politice, se nemá dít bez lásky. Ta má mnoho podob. Láska se projevuje třeba jako budování komunity. Takže díky, že tady dneska jste. Láska je taky otevřenost k jinému názoru. Soucit se slabšími, s uprchlíky, s lidmi, kteří se cítí ze společnosti vyřazeni. A možná právě proto třeba volí tak, že to pro nás je naprosto nepochopitelné. A Bible mě vyzývá i k tomu, abych milovala své nepřátele. Tohle je těžká výzva. Nejde to samo od sebe. Ale učí mě to, že hloupost, zlo a nenávist lze překonat láskou, pozitivním nasměrováním a myslím, že i humorem. Tak vám přeju sílu, abyste ve složitých časech našli svoje záchytné body a taky váš osobní způsob víry, lásky a naděje. Děkuju.
Vážení přátelé, společné prohlášení Milionu chvílek pro demokracii přečte spoluorganizátorka této akce Eliška Vodlická. Krásný dobrý den, já bych vás chtěla poprosit, ten mikrofon není nejlepší, takže když půjdete takhle trošku dopředu před ten mikrofon, tak určitě uslyšíte trochu líp. Milí a vzácní přátelé, tohle se ještě nikdy nestalo. Nikdy od sametové revoluce se občané České republiky nesešli na tolika místech zároveň. 410 akcí na podporu slušnosti, dodržování pravidel a prezidenta Pavla. Nespočet lidí ochotný stát hodinu v mrazu na náměstí a ještě se od toho usmívat. Občanská společnost se probudila a nyní se jako lev protahuje a zvedá. Ptáte se proč? Protože to jde rychleji, než jsme si mysleli. Demokracie nezaniká přes noc, rozpadá se po kouskách. Nejdřív ohnou pravidla, pak ovládnou média, pak přijdou další instituce. Dříve než rozlepíme oči, můžeme se ocitnout v poloautoritářském státě, kde jsou média hlásnou troubou politiků, kde je na denním pořádku arogance, hulváctví a vydírání a kde si politici výměnou za moc kupují vlastní beztrestnost. Tohle není strašení. Přesně takhle to dopadlo v Maďarsku a na Slovensku a u nás už se to děje také. Okamura tlačí na klempíře, aby na média zaklekl rychle. A je dost možné, že on to udělá. Stačí se podívat, jak mění názory. To bude však teprve začátek. A právě proto je třeba postavit se za demokracii teď, dokud je čas. Tohle už není jen o podpoře pana prezidenta. Ten je důležitý a nesmíme ho v tom nechat samotného. Nečekejme od něj však zázraky a nedělejme z něj spasitele. Tohle už není ani o panu Turkovi a Macinkovi. Tohle už není o nich. Tohle je o nás všech. Pokud nechceme skončit jako na Slovensku, musíme proaktivně ukázat naši kolektivní sílu. Musíme dát jasně najevo, že nedopustíme, aby nám skupinka oligarchů, extremistů a hulvátů ukradla budoucnost naší země. Chceme oznámit jednu důležitou věc. Za poslední 2 týdny nám přibylo 200 000 podpisů a brzy překonáme 800 000. To už je dobrý důvod věřit, že když každý z nás trochu pomůže, tak ten 1 000 000 podpisů v dohledné době získáme. Nejde však tolik o konkrétní číslo. 1 000 000 podpisů či 410 akcí. Jde o to, jak tuhle energii přetavit do konkrétní a dlouhodobé práce, která zabrání nejhoršímu. Je čas si společně říct, jak s touhle energií naložíme. A proto zveme všechny, kterým to není jedno, pojďme se společně potkat. Pojďme se potkat v sobotu 21. března na první jarní den na Letenské pláni, abychom se tam společně postavili za Českou republiku. Pojďme oslavit příchod jara. Ukázat celému světu, že v nás Češích je víc, než se zdá. Pokud se u nás politici zkusí chovat jako Orbán a Fico, tvrdě narazí. Na Letné společně pojmenujeme situaci, to, co nám hrozí a také jak konkrétně tomu budeme čelit. Představíme vizi dlouhodobé občanské aktivity, do které se můžete zapojit každý a která může zvrátit postupný rozpad demokracie. Na Letné si rozdáme úkoly a představíme plán. Právě tohle má nyní největší smysl. A nevěřte skeptikům, kteří budou ohrnovat nos. Budou nám říkat, říkali jste, že se potkáte na Letné, až vás bude 1 000 000. My na to říkáme, až se potkáme na Letné, tak nás 1 000 000 bude. Budou nám říkat, tohle je předčasné, vždyť se ještě nic vážného nestalo. My na to říkáme, stalo se víc než dost a pokud se nesejdeme včas, stane se ještě mnohem víc. Především ale říkáme, Letná je nezbytná, protože je to demonstrace naší občanské síly. Je to vzkaz politikům bez zábran a jakýchkoliv limitů. Nemyslete si, že můžete cokoliv.
Lev je tady a dívá se a s každou vaší levárnou se o něco zvětší. Dnes jsme tu proto, abychom jim ukázali, jaký je to Macek. Macek, který mluví už 410 hlasy. Představte si však, jaké by to bylo, kdyby se všechny ty hlasy spojily v jeden jediný. Pokud naplníme Letnou, uslyší ten lví hlas každý člověk v naší zemi. V ten den už nás politici nebudou moci ignorovat, zesměšnit ani zastavit. Narazí na sílu, která se jich nebojí. Ta síla jste vy. Víte, jedna chvilka jaro nedělá. Milion chvilek však ano. Pojďme být součástí síly, která politikům nastaví zdravé hranice. Pojďme být součástí milionu lidí, kterým na demokracii záleží. Pojďme ukázat politikům, s čím nikdo z nich nepočítal. Ukažme jim, že v místnosti je lev. Tak nashledanou v sobotu 21. března ve 3 na Letné. Vážení přátelé, já bych si nyní dovolil pozvat Nikol Kratochvílovou, aby přišla za mnou a zaspívá nám naši českou hymnu. A samozřejmě, když se přidáte vy všichni ostatní, o to lépe to tady na tom spodním Masarykově náměstí bude znít. Kde domov můj, kde domov můj, voda hučí po účinách, bory šumí po skalinách, v sadě skví se jara květ, zemský ráj to na pohled. A to je ta krásná země, země česká, domov můj, země česká, domov můj. Společně to zvládneme! Vážení přátelé, naše setkání se chýlí ke konci. Chtěl bych vám všem velmi poděkovat za vaši účast na dnešní akci, za obranu našeho prezidenta a naší demokracie. Ještě jednou moc děkuji, ale prosím, nerozcházejte se. Bylo by dobré si udělat v podstatě historickou fotografii. Nechci, abyste šli na to schodiště, stačí, když fotograf bude tady a vy se shromáždíte tady v té spodní části a uděláme si jedno společné foto. Ať tam jsme všichni. Když tak to pojďte takhle třeba na etapu, jo? Pak se to pospojuje, jo?